Takže 520 metrů nad mořem. Byl to teda pěkný tičky. Překonal ten největší vrchol. To zmrzne, protože se mě pokazila přihazovačka. Musel to zadit největší. Musel jsem to vzít do teplej, v tom rozumím, v tom ruce. Ale dobrý. Teď už to se zadí. Tam mě ujel, nebo keď vám utál, asi to bylo skoťák. Asi ho docvaknu. Mám se to teda pěkně tady. Snad to bude lepší. Nechápu, proč se ta přihazovačka rozbil. Nemá to důvod.